Zdravím dámy a pánové, profesor Z. Máme středu 15. prosince a z ničeho nic hned z rána nový update ve Warzonech. Takže se na něj společně mrkneme. Pokud jste zde noví, podpořte prosím kanál kliknutím na tlačítko odebírat. Rozjedeme intro a jdeme na to. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down. Na oficiálních stránkách Call of Duty Warzone Pacific vyšel nový malý update, no malý. Co se týče věcí, které v nich upravili, tak jich není moc, ale update jako takový má asi 20 GB, takže jsem sám zvědavý, co vlastně všechno v něm tajně upravili, ano? Ale jdem se na to vrhnout. Update December 15th, 15. prosince. Ricochet anti-cheat. Stay tuned for an update from Team Ricochet later today, December 15th. To znamená, že někdy během dne oznámí Team Ricochet nový update ohledně anti-cheatu. Jak se to bude dál vyvíjet, kdo ví, sám jsem zvědavý, ale velmi se na to těším. Myslím si, že všichni. Bug fixes, neboli opravy bugů. Moc dobře víme ze zkušenosti, že kdykoliv tato společnost se snaží opravit chyby ve hře, tak během toho, co jich 10 opraví, tak dalších 20 nových přibyde. Tudíž bych se na ně úplně tak jako nevázal, jo? Ale v rychlosti si je projedeme. Fixed collision issues with various elements across Caldera allowing players to exploit peak shoot through them. To znamená, že existovaly nějaké chyby v texturách, kdy hráči mohli střílet skrz různé objekty, jo, které, což vlastně neměli. Tohle to asi největší pravděpodobností spravili. Já sám jsem tenhle bug nějak nepociťoval. Fixed an issue allowing players to duplicate weapons. Spravili chybu, kdy hráči si mohli nějakým způsobem duplikovat zbraně. S tímto bugem jsem se taky osobně nesetkal. Fixed an issue allowing players to infill prematurely. Znamená, že opravili chybu, kdy hráči se mohli dostávat dříve do hry, předpokládám. Taky nic zásadního pro mě. Fixed an issue causing players to experience framerate drops. Opravili nějakou FPS dropy, když hráči používali určitý typ calling karty. Fix an issue causing the voice chat output device setting, jo, nějak, že se jim přepínal voice chat, tak to taky všechno spravili. Zatím to jsou takové jakoby víceméně nepodstatné bugy, bych tak jako řekl. Možná ten první s texturami. Ty důležitější bugy, které opravdu velmi ovlivňovaly hru a hodně hráčů a i mých kamarádů a podobně, které znám, tak těm se teďka dostaneme, ano. Fix an issue where EM2 recoil was not being properly increased, což znamená, že v minulém patchi, moc dobře víme, nebo v předminulém, teď nevím přesně, který to byl, ale nerfovali EM2 a to tím způsobem, že jí zvýšili recoil. Oni to napsali v updatech, ale ve skutečnosti se ten recoil ani nehnul. Takže teď už to doufám opravili a EM2 by měla mít zvýšený recoil. Fix an issue causing the K98 Scout 10X telescopic optic to incorrectly increase aim down sight speed. Určitě víte, že sniperky v téhle chvíli ve Vanguardu jsou naprosto totálně nepoužitelné, jsou broken jako prase a já nevím co. Ovšem lidi zjistili, že za použití určitých optik se to ADS-kování může mnohonásobně zvýšit. A obzvláště za použití optiky K98 Scout 10X, to znamená optika s 10x zoomem, ADS-kování s touto optikou je až o 40% rychlejší. To je samozřejmě nesmysl, tuhle chybu doufejme, že spravili. Fix an issue causing players to unintentionally ADS in and out. Tenhle ten problém byl asi největší problém většiny hráčů, co já tak znám. A to znamená, že hráčům samovolně z ničeho nic zbraň ADS-kovala tam a zpátky. Takže tohle už by mělo být taky pryč ze hry. Dobré zprávy, dobré zprávy. Jdeme dál, zbraně. Type 100 z Call of Duty, pozor, Black Ops Cold War, ne Vanguardové, ale Black Ops Cold War, upravili zásobník z 20 raného na 30 raný. Nic velkého. Assault Rifle Hotel. Jednotlivé názvy zbraní, prosím vás, jsou seřazeny jakoby alfa, beta, gamma, delta a tak dále a tak dále a tak dále podle seřazení Vanguardu. To znamená, že Assault Rifle Hotel je prosím vás automaton. Ano, totálně nejvíc v tuhle chvíli meta zbraň, kterou používá úplně každý. Je to velmi nudný gameplay, bych řekl. Ta zbraň nemá žádný recoil, velmi jednoduše se ovládá, všichni ji hrajou a bylo by potřeba s ní něco udělat i proto, aby se dostali do popředí i jiné zbraně a dalo se hrát něco jiného než automaton. To znamená, že byl zvýšen recoil
automatonu, což si myslím dobře, protože ta zbraň je opravdu velmi jednoduchá na používání. Tohle by mohlo alespoň malinko ovlivnit to, co se s tou zbraní bude dít. Light Machine Gun. Light Machine Gun Charlie. Light Machine Gun Charlie je prosím vás Bren. Bren se válí všude možně na zemi v lootu. Myslím si, že jakožto zbraň, kterou můžete vzít ze země z lootu, je to velmi silná zbraň, určitě jste se s tím setkali. Já osobně jsem s tím dokážu docela slušně beamovat. Každopádně byl snížen neck damage, to znamená damage do krku, z 1,5 na 1,4 multiplier. Tohle si myslím, že není až tak drastický nerf a Bren bude stále dobrý a stále s ním budete moct downovat lidi neskutečnou rychlostí. Attachmenty. Dále byly upraveny některé attachmenty na zbraně. Opět Assault Rifle Hotel, což znamená automaton, 6,5 mm Sakura 75 náboje, tak byl jim zpomalen movement speed o 2% a ADS movement speed o 3%. Nevím, jak moc velký tohle je nerf, jelikož základní problém té zbraně není rychlost pohybu, ale její jednoduché ovládání. Uvidíme, co se s tím stane. Dále opět nerf na 8 mm Clauser náboje, 50 rané, opět 2% movement speed, 3% ADS movement speed. Stejný princip, movement speed s touto zbraní není ten hlavní problém. To je prosím pěkně vše pro tento update. Sám jsem zvědavý, z jakého důvodu tento update má 20 GB. Dost pravděpodobně se to bude týkat nového Ricochet anti-cheatu. Uvidíme v průběhu dne, co bude ještě oznámeno tvůrci hry. Každopádně za mě je to vše, já vám děkuji za sledování. Doufám, že se vám tady tyhle typy krátkých videí budou líbit. Já je velmi rád budu tvořit a uvidíme se zase na stream. Čau.